Pokud o někom můžeme říct, že je to skutečný self-made man, člověk, který se vypracoval od nuly, pak je to tento muž, jehož tvář i tělo jste už dozajista někde viděli. Arnold Schwarzenegger. Kluk z prosté rodiny, bez finančního zázemí a bez jakýchkoliv konexí. Díky neuvěřitelné houževnatosti a občas možná tak trochu nezdravému sebevědomí se mu ale 17. listopadu 2003 ve věku 56 let podařilo zdánlivě nemožné. Rodilý Rakušan stanul jako guvernér v čele nejlidnatějšího amerického státu – Kalifornie. Arnold se narodil v roce 1947 v rakouské vesnici Thal. Až do svých 14 let žil obyčejný život obyčejného kluka. V rodině, kde i koupě ledničky byla považována za událost roku. Život mu změnila maličkost. Jednou odpoledne vzal trenér jejich místní fotbalový tým do postilovny. A dřina s činkami Arnolda úplně okouzlila. Tou dobou se navíc v tamním biografu zamiloval do daleké Ameriky a usmyslel si, že i on se v zemi nekonečných možností jednou prosadí. V hlavě houževnatého teenagera se tak zrodila smělá vize. Stane se nejlepším kulturistou na světě. To bude jeho vstupenka do Spojených států. Plán měl ovšem jeden háček. V 60. letech běžní lidé do posiloven nechodili a ideál krásy rozhodně neznamenal mít svaly jako ze železa. Kulturistika měla minimální fanouškovskou základnu a samotní kulturisté byli považováni za podivíny. Arnoldovi to ale nevadilo. Poctivě zvedal činky, a to i o víkendech, kdy se musel do zamčené posilovny de facto vloupávat. V 18 letech pak nastoupil povinnou roční vojenskou službu. Ani tady s posilováním nepřestal. Jednou dokonce opustil bez povolení posádku, aby mohl vyhrát juniorský evropský šampionát, což mu vyneslo týdenní vězení. I tato eskapáda ale splnila svůj účel. Mladý Schwarzenegger si začínal v nezvyklém sportu budovat jméno. Pak už šlo všechno ráz na ráz. V roce 1968 se mu podařilo zvítězit mezi profesionály v tradiční soutěži Mr. Universe. Pro teprve 21-letého kulturistu to byl obrovský úspěch, který mu otevřel cestu do vytoužené Ameriky. Tady začal trénovat v kalifornské Gold's Gym, posilovně, která v té době byla mekou všech, kteří to s kulturistikou mysleli vážně. Další triumfy na sebe nenechali dlouho čekat. V roce 70 Arnold poprvé vyhrál soutěž Mr. Olympia, kde se od 60. let setkávají ti nejlepší profesionálové. A přestože pak vítězství ještě pětkrát za sebou obhájil, on sám už se viděl jinde. U filmu. V dnešní době by Arnoldova figura prakticky nikoho v Hollywoodu nepřekvapila. Ale tehdy v 70. letech tenhle nařachaný svalovec narazil. Agenti se mu vysmáli. Jeho tělo prý vypadalo divně, k tomu měl legrační přízvuk, a to už vůbec nemluvíme o krkolomně dlouhém příjmení. V 70. letech sice získal nějaké role v B-čkových filmech a ve snímku Hercules v New Yorku z roku 1970 si zahrál dokonce roli hlavní, ale na žádné velké chlubení to nebylo. Hercules byl totální propadák a Arnolda museli předabovat. It doesn't even look like me. Look. What are you doing? Tady ale opět vstupuje do hry Arnoldova nezlomná povaha. Položil si otázku. Co jsem musel udělat pro to, abych se stal šampionem v kulturistice? Odpověď? Trénovat víc než ostatní. Ve jménu stejné filozofie se Schwarzenegger vrhá do kurzu herectví, šermu, jízdy na koni a pracuje i na svém tvrdém přízvuku. A do toho si ještě v roce 80, po pětileté pauze a pouhých 8 týdnech intenzivní přípravy, stihne odskočit na soutěž Mr. Olympia a ještě jednou naposledy tady porazit všechny nejlepší kulturisty světa. Herecký průlom přichází brzy poté. Film Barbar Conan z roku 82 s Arnoldem v titulní roli se změní v kasovní trhák a o 2 roky později ho tehdy začínající režisér James Cameron obsadí do životní role. Přestože akční sci-fi Terminator původně vznikala jako nízkorozpočtový film, úspěch byl obrovský a Arnolda katapultoval mezi hvězdy. Najednou se ukazuje, že ani to dlouhatánské příjmení není pro fanoušky nezapamatovatelné.
Ve druhé polovině 80. a začátkem 90. let pak Arnold natáčí takové klasiky akčního žánru jako Komando, Predátor, Total Recall nebo druhý díl Terminátora, který co do úspěšnosti ještě překoná díl první. A nikomu najednou nevadí, že v hlavní roli září muž, jehož dialogy se omezují jen na nezbytně nutný počet slov. I'll be back. I'll be back. I'll be back. What? Všechno to navíc zapadá do změny životního stylu, kterou v té době Amerika prochází. Lidé touží mít vyrýsovaná těla, odpoledne tráví v posilovnách a Arnold náhle není ten nepřirozeně velký hromotluk. Je z něj idol. Daří se mu i v osobním životě. V roce 86 si bere za ženu novinářku Mariu Shriverovou, neteř bývalého prezidenta Johna Kennedyho a do roku 97 se jim narodí 4 děti. Jak léta běží, Arnold točí další a další snímky a jeho dětský sen se stává skutečností. Je bohatý, je známý, je oblíbený. Do sbírky úspěchů však stále ještě zbývá přívlastek vlivný. Schwarzenegger získal americké občanství v roce 1983. Do politiky se poprvé přimíchal, když během prezidentské kampaně v roce 88 podpořil na pódiu George Bushe staršího. Ten mu za to po svém zvolení přiklepl funkci předsedy prezidentské rady pro fyzickou zdatnost a sporty. V roce 2003 pak v Kalifornii dochází k poměrně neobvyklé události. Stát se topí v dluzích a jeho obyvatele trápí energetická krize, během níž se cena elektřiny ztrojnásobila. Vinu dávají guvernéru Gray Davisovi. Tomu sice do konce volebního období zbývají ještě 3 roky, ale po úspěšné petiční akci je jasné, že dojde na takzvanou odvolací volbu. A to je šance, na kterou Arnold čekal. He needs to be recalled. And this is why I'm going to run for governor of the state. Kandidátů, kteří touží nahradit odvolaného Davise, je hned několik, ale filmová hvězda na sebe strhává zdaleka největší pozornost. Média, která mu s odkazem na jeho roli v Terminátorovi říkají guvernátor, úplně šílí po rozhovorech. A přestože jeho volební program je do značné míry vágní, jeho popularita i životní příběh mu doslova dláždí cestu. Tohle je prostě americký sen v té nejčistší podobě a kaliforničtí voliči ho promění ve skutečnost. Nic na tom nezmění ani odhalení novin Los Angeles Times, které 5 dní před hlasováním přinesou skandální obvinění z obtěžování několika žen. Arnold Schwarzenegger se s obřím náskokem 1,25 milionu hlasů stává kalifornským guvernérem. I want to be the governor for the people. I want to represent everybody. Arnold doslouží Davisovo období a v roce 2006 je znovu zvolen. V průběhu svého mandátu věnuje velkou pozornost mimo jiné ekologickým otázkám a mnozí začínají říkat, že ač zvolen za republikánskou stranu, jeho názory se stále více přibližují těm demokratickým. Na vlastní kůži také poznává, že uchvátit voliče a udržet si dlouhodobě jejich přízeň jsou 2 zcela odlišné věci. Když v roce 2011 z úřadu odchází, je jeho popularita jen o 1% vyšší, než byla Davisova v době jeho odvolání. Po skončení mandátu se Schwarzenegger sice vrátí k herectví, ale někteří komentátoři soudí, že politické kariéře ještě nedal definitivní zbohem a že v budoucnu by mohl pomýšlet dokonce na Bílý dům. Jenže je tu problém. Jakožto rodilý Rakušan podle amerických zákonů na prezidenta kandidovat nesmí. Tedy zatím. V roce 2003 totiž vznikl návrh na dodatek o rovné možnosti vládnout, přezdívaný Dodatek pro Arnolda. Právní úprava, která by umožňovala, aby se hlavou Spojených států mohl stát každý, kdo je občanem déle než 20 let. Iniciativa zatím neprošla, ale současná doba přináší mnoho nečekaných zvratů a tak kdo ví, zda se změna ústavy v budoucnu znovu nedostane na jednací stůl. Sám Schwarzenegger několikrát naznačil, že zájem z jeho strany by byl. Ale i kdyby vše zůstalo při starém, chudý kluk z bezvýznamné rakouské vesnice, který se postupně stal mistrem Olympia, terminátorem a guvernérem klíčového amerického státu, to přece samo o sobě na jeden z nejfantastičtějších životních příběhů přelomu tisíciletí bohatě stačí.